Takže ahoj, jsem Zbinďa, Zbyněk na ruby. A vítám vás v Ústí nad Labem u Lindnerovy vily. Víte, už jsem točil videa některé, u kterých není třeba slov. A to si myslím, že se hodí i na toto místo. Takže koukejte. Thank you.
viděli. Pokud se video líbilo, napište komentář, dejte like, nezapomeňte zmáčknout odběr a zvoneček, aby vám neunikla další videa. A já se na vás budu těšit příště, buď u videa s bezdomovci, tradičně, anebo u dalšího průzkumu, neboli urbexu, jak chcete. Tak se mějte. Ahoj. Tak ahoj, jsem Zbindě, Zbyněk na ruby. Vítám vás v Ústí u Lindnerovy vily. U některých videí, přátelé, není třeba slov, a to už jsem říkal. Stop.